Kolik je 2 plus 1 rady? 3. Ano. Stejně tak to můžeš vidět i na téhle fotografii. Kámo, není čas na intra. Je prostě, je léto, ani se, je teplo. To, co se děje prostě, ale je teplo, je léto a 2 plus 1 jsou 3. Můžeme se na tom shodnout. Dneska se koukáme na prokleté obrázky. Tohle je jeden z nich. Myslím si, že máš takovou headlineu, že to prostě ukazuje 3. Kámo, ty ani nevíš. Kámo, tak ty ani... Co je? Tomáši? Vlastně má. V. U. Že má U na hlavě. Kdyby se tam vypsal, že tady je U. Tady je normálně V. Jako dvojitý V tady vyloženě jako nakreslíš. A tady dáš se U. To shit, kámo. Ty máš U na hlavě. To mě napadlo. Výp tělem i duší prostě. No, asi. O ne. O ne. Kámo, spoilery, kámo. Ne. Není to třeba už jako po té době? To jsou ty, že jo. 4 ty týpci, jak přišli, prostě random týpci. Kašpar, Melichar a Baltazar? Jo, to jsou oni, no. Jsou 3 králové. Tak 4 tam byly, ne? No nic, jdem dál. To mi nevychádza. Můj brácha našel tenhle obrázek na plešním trhu. To je reálně fly. To je seriózně dobrý. Prostě tohle je SpongeBob, kterýho si pamatuju. S G-shockama na ruce a vysokýma ponožkama v loufrech. Jinak by to ani nemohlo být, kámo, prostě. Jako seriózně, tohle je jediný správný SpongeBob, kterýho respektuju. Pokud si můžeš dovolit lístek na výstavu, můžeš si dovolit deodorant. Ne, kámo, deodoranty jsou... Občas je to pravda. Kámo, občas je tohle to pravda. Proč prostě někdy na festivalech a výstavách zaplatí ty lidi tolik peněz, ale prostě ten deodorant, víš jak, lístek do MHD stojí kolik? Třeba 20 korun za lístek, no 30. Kámo, ale stačí používat, kámo, pevný deodoranty. Prostě stříkací deodoranty jsou skem. Pravidlo číslo 1. Proto mám rád můj, oni mi už ale neplatí, ale já ho mám rád. Ano. A tvoje armpits budou vonět stejně jako moje armpits. Kamo, nakresli Goofyho. Podle mě skvělý. Za mě, já vidím jedna ku jedný. Já to vidím jedna ku jedný jako správně. Tak jaký je v tom rozdíl, jakoby? Nevidím žádný rozdíl upřímně. Za mě to je úplně stejný, úplně. Někdy mi nevadí, když jako šilhám ve videu, kámo. Tak fakt? Jo, kámo, protože jim to jako vadí. Kreténi. A tak co já s tím dělám? Tak proto od té doby nosím brýle, kámo, ve videích. Pouznul jsem tohle video v bodě, kde to vypadá, jakože malej Biden dává velkýmu Bidenovi masáž ramen. To je skvělý. To sedí úplně přesně. Kámo, to je ten francouzský střih prostě. To francouzský střih. Chcete vědět, jak vzniknul prostě jakoby pojem francouzského střihu? Prostě dvě videa se prolínají fakt jako hodně. A vzniklo to tak, že jsme jednou takhle s Radem byli. Kámo, chceš zase dostat cancel jak nobody, vole. My jsme za to nikdy nedostali cancel. Zatím, kámo. Protože, kámo, kdyby mi za to někdo dal cancel, tak všem řekl, že jsou heterofobní. Jo. Checkmate. Nejsem Bernie. Ale to je podle mě jako důležitá mikina, protože ten týpek vypadá úplně jako kdyby byl Bernie. Vypadá jako každý bílej starý muž, tyjo. Myslíš si, že takhle budeš vypadat, až budeš starý? Já nebudu starý nikdy, kámo. Ale budeš, kámo. Já starý nedožiju prostě. Ale dožiješ. Kámo. V té době už půjde prostě duplikovat lidi, tak si zaplatíš. Duplikovat lidi, kámo. To je easy prostě, jako v pohodě. Co trlo? Ne asi, prostě CTRL-C, CTRL-V, budeme žít věčně. Šťastný Valentín. Když přivedeš svoji přítelkyni, dostaneš 20% off. Když přineseš svoji ženu, dostaneš 45% off. Wow. A když je přineseš obě najednou, je to zdarma. A to se vyplatí. To je business. Tohle bychom měli začít dělat. Sehnat si nějakou jako ženu, aby jsme měli 45% off. A pak si sehnat přítelkyni a budeš mít jídlo zdarma. Ale bohužel si myslím, že by to zkrachovalo, protože třeba kdybych byl já v té jakoby pozici, kámo, já bych tam chodil prostě každý, no vlastně ne každý den, to je asi jenom každý Valentín. No, a z každý Valentín bych tam chodil. Možná bys byl pak jediný, který by tam zůstal sedět, ale kámo, jídlo zdarma, jídlo kámo, zdarma. No. Týpek si prostě vzal green screen na reportáž o počasí. Jako sluníčko, kámo, to je reálně... To je geniální. Jako jediný, co mě trochu děsí, je ta levitující ruka. No, to je divný strašně. To je trochu strašidelný. Víš, Ozír. A teď, kámo, kde vypadá líp? Prostě vlevo ho známe, to je tradiční. Ale kámo, ta pravá fotka, má to něco do sebe? Jako... Je to divný strašně. Je to strašně divný, nemůžu se na to zvyknout, kámo. Je to... Vem si, kdyby měl oboje.
To by bylo možná i cool, ale tohle je strašně jako divný, je to strašně jako... Aha. Close enough, kámo. Kámo, close enough. Close enough. Akorát oni mu podle mě vzali ty fousy, to je to stejný, že jo, jenom otočený. To nejsou vlasy. Wow. Kámo, kde je Dušan? Ten by to podle mě scenil. No. Kámo, podle mě Dušan by přesně řekl... Stej taky, kámo. Ha, říkal jsem vám to. Mám nápad, až si stej koupí Teslu, tak řekneme, hej kámo, pojď s náma na routry, pojedem prostě třeba do Chorvatska. A kámo, pojedem a budeme mu prostě těch o 10 hodin dřív, co tam přijedem, tak budeme točit videa od bazénu a říkat, kámo, nesnáším fosilní paliva. Oh, tyjo, to lehátko je tady hrozně nepohodlný. Doufám, že se máš dobře na té benzínce, kde už musíš být jenom hodinu a půl. Kámo, to je vyloženě můj bývalý účes. Takhle jsem vypadal po každý, když jsem nestihl jít ke kadeřníkovi. A prostě už jsem to měl fakt dlouhý a nevěděl jsem, co s tím dělat. Prostě. A jsem to měl fakt dlouhý a musel jsem to jako tahat a pak jsem přesně vypadal jako anime postavečka. Kámo, to je jako fly účes. Je to fly účes, já to říkám furt prostě. Kde je tvůj bůh teď rady? Ty ale máš rád pizzu Hawaii. Jako takhle, mě nevadí, ale vadí mi, když je třeba na smetaně. Kámo, Havaj na smetaně. Mě to fakt nechutná prostě. Měli jsme tuhle debatu. Já nestáším smetanu, takže jakoby... Já tohle si uložím, tohle jste prostě jako... Já nemůžu jíst třeba pelmeně se smetanou, prostě mi to nechutná. A to není se smetanou, to je se zakysanou smetanou. To je jedno, smetana je hnus prostě. Ty nemáš rád jako nikde zakysanou smetanu. Ne. Takže když se dáš kesadiju... Jenom jediná výjimka je boršť, to zvládnu, ale jinak kámo vůbec. Kesadia? Ne. Burrito? Ne. Pelmeně, ne. Když, a halušky třeba s brinzou. Ty seš úplně stejný jako jdemeš rád. A chce se mu já ho chápu, ale to je prostě smetana je hnusná, kámo. Já bych mohl jíst se kysenou smetanu žličkou jako jogurt. Jo, to tam asi nemůže být. Možná rovnou skipnul. To bych skipnul určitě, kámo. Kámo, když... Ty, když... Já, když... Kámo, zase ty, ale prostě. Okay, ty se snažil a řekl jsi, kámo, chci prostě tady ten účest, ale nechci se někoho ptát, jestli si ho mám udělat, nebo jako co je. Víš, co je podle mě škoda? Tomáš si měl udělat tenhle účest, dokud měl dlouhý vlasy. A my pořád tady máme tu petici za to, aby si Tomáš dal novej účest. Kámo, Tomáš je hrozně tradiční člověk. Tomáš si vošoupe jeho oblíbený prostě vansky a objedná si úplně ty stejný. Nám si tady v kanceláři kupí krabice od vansek, protože si každý půl rok objedná ty stejný vansky. Ale jednou přešel na tenhle účes, jednou přešel na tyhle boty, tak prostě mi neříkej, že se nemůže prostě vyvíjet dál, jako pokémoni třeba. Takže chceš, aby měl takovýhle účes, jo? Jo, kámo, víš, jak bych to až cenil, kdyby měl tenhle účes. Kámo, víš, jak je to nepraktický, jakoby. Kámo, to by byl jako eternal swag. Proč nemáme zamaskovaný kamery takhle? Ty vole, to je fakt hned. Proč? Ale sedí to fakt dobře. Víš, co by bylo vtipný, kdyby takhle reálně vypadaly prostě kamery ve Facebooku. Kdybych vlastnil Facebook, tak bych prostě ty kamery udělal takhle. A proto od zítřka tady nainstalujeme kamery a bude tam můj obličej, kámo, tady na zdi a bude na vás koukat prostě, jako každý oko bude koukat jinam, jinou kamerou. Wow, zase narážka na mě. To nebyla narážka na tebe. Dobrý, kámo, dobrý. To nebyla narážka, řekl jsem, že tam vytisknu tebe. Dobrý, no. Hele, možná prostě, jako bych si o té ideologii měl ještě něco přečíst. Ale je to jako definice prostě, jakože komunismus tě prostě A ne? Jo, kámo, já říkám, to bylo jako... dobrý. To wow! Je divný jak svině! Wow! Představ si mi takhle obrovskou kočku prostě. Počkej, jako takhle to myslíš? Jo. Jak... Ne. Jako chtěl bych to, ale chtěl bych, aby ta kočka se chovala jako kráva, ale měla hlavu kočky. Řekni mi, že tohle není reálný, kámo. Řekni mi, že tohle není reálný. Prosím, řekni mi, že tohle není reálný. To je fakt skvělý. Řekni mi, že to není reálný. To je reálný. Kavo. Doufám, že to je reálný. Ha? Vážně? Týpek prostě venčí svoje papoušky. Kdy jsi naposledy vyvenčil svýho ptáka? Kámo, proč říkáš takovýhle věci? Venku prostě? Je 27 stupňů slunečno. Kámo, a Monika Bagárová se vyjádřila slova plná bolesti. Můžu za tady ty věci. Crazy. Těsně předtím, než zemřeš, spolkni celý pytlík neuvařenýho popcornu. Tvoje kremace bude epic. Všichni brečej a najednou prostě zničuji, co začne.
jakoby reálně by se ten popcorn úplně spálil, protože to mě jakoby reálně jako hodně stupňů Celsia. Tomáš by to věděl. Tomáš by to věděl. On má rád spalovače mrtvol. No, z nějakého důvodu, kámo. Myslím, že je to veliká příležitost. Protože v mém krematoriu trvá dokonalá přeměna nebo štíka v prach 75 minut a každý má svou pec. Otevřu si pizzerii. To je hrozný. Kámo, otevřu si pizzerii a začnu dělat takový krabice se sebou. To už můžu říct rebusákům, kámo. Já jdu za facetimovat Daniela a jdu se jí zeptat, jestli by nechtěla takovýhle krabice. Jsem uvězněn ve fotocentru. Na joke. Tohle není sranda, pošlete pomoc. Můžu komunikovat pouze skrz tyhle plakáty. To je skvělý, kámo. To je skvělá reklama reálně, jakoby. To je fakt dobrý. To je fakt dobrý. Ale tam není napsané ani jméno toho centra. Na závěr něco, co si zažije hodně z nás, pokud někam poletíte na dovolenou. A to, že si před vás klekne aspoň někdo. Já nevím, kámo. Co ti je? Já nevím, ale je to pravda prostě. Jo, dobrý. Kámo, a ten nápis, je to tak? A s touto peckou se s vámi loučíme. Radek Hrádek, Honza Hrouda, nový video. Čau. Čus.